pro něj moc bude taky štípat, ty mějvíčka tam. No, ty jo. Tady většinou bude aquaking, tentokrát, no. Climbing. Dobrý, jest tu nesmím. Cože? Ne, ještě ne, teď dám Pawn Storm. OK, teď hraj, prosím tě. Pacičky. Rypni mě. A ne, přehled o spoluhráčích. Ne. Ty na seraném čoklum, ne. Ty už jsou dávno podestovali. Přehled o toho hráčích, jo. Ale ne. Dobře, dobře, dobře. Nezapomeňte, spavne se boss, debilce. Tam stát nemusíte. To dopít. Jetka si to uspořádá jak tě, jo. To nezajímá, prostě potom tam budete, kdybyste měli tam na tu loď. Můžu? Jo. 3, 2, 1. Bubn. Pozor, mírnička. Tak, na mírnička. Tak, na mírnička. Rangetka. Taký druhý poušný prej. Tak za chvilinku. Tak. Dobrý. Vypole. Už dál ještě teda. Pozor. Tak. Kurvenec. Zero. Dobře zahrám. Jo. Půhůra. Můžeš si s ní čekat chvilku? Jo. Dobre. Nevím, co píšeš, Shari. Jo, ten sword jsem linkoval, jestli chtěl ten... No. No to pošlo. Ano, v battle tagu.
Já si odhodí do bílek. Ne, pozor, věstičky. Můžu tyhle kokoty prosím vypolovat na most? Bylo by to možný, protože tam pak nemám kam jít a já je potřebuji kajtovat. To budu stunovat a gripovat, jo? Dobře. Ahoj. Kikuju Orosmena, to někdo kikněte. Tohle stunu. Oh, sorry. Už to bude asi přestunovaný, bocha. Vidím grip asi. Bude grip na další. Bude, bude. Nic nemám. Gripni mě na sebe, spíš, no, grip. No to bylo mnohem bezpečnější. Tam pak už prostě není kam a musel by skákat dolů. Jo, to je ono. Co? Nic. Nahodu asi oběhat toho psa. A potom jako nebudu to otvírat, že jen oběhat. Jdeme jo, stak. Jste by na to běžím. Posunout, posunout. Gripes je ready na obráň. Jdeme doleva. Teď. Jdeme tam bejt, jak se ještě. Další dám stůl, aby nebyli. Druga huňata. Můžem? Mhm. Kliknu první. Jak skůlda nám. To vám stát. Může to použít, ne tady? Já tady dám. To jsem měl kliknout já, jakoby. Sorry. Další musí spark. Pokud bude. Tady to ale ne. Ne, tady to ne, jasně. Jo, jasně, jasně, blast. Když gripnu toho kokota na začátku, toho brněnského, tak už pak nemám gripit. Double pack jo teď? Cooldowny jsou nebo? Já nemám. Není, nejsou cooldowny teďka. Nedávaj double pack. Dobře, tak dáme neutrálky tady s těma, jo? Okay. Jdu. Jdu kick tam, prosím tě. Nice. Já budu kikovat křížek. Já mám lepku teda, no. Teď další lepku nemám teda. Ale mám stun pro ní. Bojím. Kdy máš metu? Za minutu 30 až. To je strašně blbý, protože za 3 minuty je bloodlust, ale tak 2 minuty downtime budeš mít. Můžem dělat jiné bloodlust, nebo nemůžem? Evidentně, ale tak stejně těž, kolik máš teda teď na metu? Minuta je teďka na to. Já jsem to naploval, ale měl jsem, že mám víc agra. No, pojde. No, neskákejte. Hm.
Takže další můžeme dát double. Metu mám, nebo metu budeme mít painu. Asi můžeme, no. Nedávám stan teďka na ty guny, nechám to na ten. Určitě, určitě. To tady nějak zabijem. To nemá kam nalézt. No to bude bouchat mě akorát, kajtovat. Kdy odchází právě, takže double, jo? Je tam meta, má, bude mást grip, mám za 10 až, ne, nevadí. Jo, metu za 10, no. Co ty chceš, tady tohle jenom, jo. Ok, po mást gripu meta. Dává. Druhý stran ještě. Shit. Binding? Binding, binding. Harpunery, jestli možno? Jestli jsi mě gripnul, tak ti řeknu pain a bude muset být instantní, jo? Mhm. Zatím se gripou jenom mě, jo. Křížek je můj. Pena, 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 pena. Nice, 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 insta. Dávám stan. Nestujte mu v cestě, já mě tam kvůli. Kvůli kvíku. Hm, Gounder, ty vole. Binding zas. Jo, jo, jo. Gripnu špatně. Máme 9 sekund do Bloodlustu, kolik máte do cooldownu? Všichni milion, že jo? Minuta. 40. Ještě jeden, že jo? Zabijeme, zabijeme pack ještě. Zabijeme toho infestnutýho kokota? Samotně? Nebo chcete ten pack u baráku? Pack s infestnutým a potom infestnutý s kokotem, ne? Jo, to bude nejlepší, ok. Tak potřebujeme sap na to infest, nahoře, nahoře. Nebo počkej, tam je toho? Jo. Jo, klidně, klidně, tak klidně, to je jedno. A teď už jo. Už musí čekat. Já jdu pro ten... Máte klíče někdo? Že bysme ten event udělali? Jako teďka stojím jenom. Já jsem připravený, no, záleží. Jo, krysy jsou dobře, no. Já plu. Běž tam, ale. Běž tam. Jsem tam, jsem tam. Jo, a teď tu máme jenom dvě mapky. Okej, okay, jak to že nepřišli? Vy nejsou spojený. No. Tady jsme měli brát podle mě ten vlevo, ten peku baráku. Ale už jdou. Nice, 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 nice. Ale... Pumat. Oni se prostě za pět sub. Končí. Vidím, já máš přijde blíž. Můžu se resetit tím eventem. Mám nic na tady to? Tady tom bude teda boss, jo? Teda respektive dva infestnutý, pak boss. Tam nebudu vycházet BLka moc dobře, ale nebo budu? Stejně dáváme na co? Na... Na žraloka tady, chcete? Tady, to ještě jedno. A tady, to je všechno. No. Jo, aha, ok. Všichni ví, že stejně. Kliknu křížu. Čili jsme tady nechali jednu neutrálku, ale to nebude ještě. To je to nejmenší, ale... Promiň. Blending třeba. Jo,
První sada Galhemku bude za chvíli. Pozor, pozor. Že všechno ready, jo? Kromě ty teda evidentně. Ale taky ready už. No, nice, nice, nice. Zrovnete tu krávu, prosím, ty vole. Se dopil. Jo, když tak grip sudu, jedině v tehdy, když to bude nutný, jo? Mm-hmm. Víš kdy? No, jo, někdo říkejte, když tak s tou výkonou. Počkat s DPSkem na začátku. Jo, půlu, 3, 2, 1. Spark. Jdu pryč s ní, pozor, pozor, odskakuje. Pro neberte, to je dotka. Tak jo. Jo. Pozor, blackout na Ameroka. Vyjebat hned. Ty dotka. Pozor, běžte od něj, běžte od něj. Ona půjde za mnou. Bude skákat tohle kryt. Páče. Tohle kryt, já jdu pryč. Jde mi painu, abyste od ní pryč. Píšte tam, nestůjte u ní, pozor, ještě byl. No. Tohle kryt. Ještě bude asi jedno skákat. Pozor, blackout na bok. Nesokujte. Nemám, potřebuji líp. No to pozor, snad ani nedostal. Pozor, nestát. Pozor, tam barrel pořád, jo? Barrel, jo, seka. Au. Ballstone a potky. Pičo, mám, všechno jsem už použil. Zabijte jí, prosím. Tohle nechcem. Dětko. Nestůjte u něj, prosím. Čím to byl peta? Leo, kryt. Máme rok. Zkoušíš to, jo? Mhm. A no, dál? Jde to, já ti to říkám, že to jde. Musíš stát přímo na něm. Pozor, ale. Ještě od něj pryč. Je to dobrá obrana, ale na druhou stranu takový blbý, že to deal trvá, no. Jak tady? Tak jak jsme to dělali vždycky, vem oba na jedno a doufáme prostě. Jo, budu potřeba darkness pod sebe a máte někdo headstone, nikdo nevyžívá? Asi něco. Sapni stonecallera, nice. Budeš pak, ok. Big darkness. Čekám na druhou, dám stát. To dopadlo dost dobře, ne? Jo. To bylo asi nejlepší outcome, co mohl být, vole. Jakoby Orsman pryč, takže dobrý. Pozor, bude quacking za chvilinku, pak, ne, pak po něm jdeme. Jo. Toho bossa nepodceňte, prosím, ty vole. Kde ten quacking? Já nebo... Nevím, bude quacking? No, ok, jdem. Ty last fáze je takový divný. A dvojky asi na 60%. Můžem? Okay. A hrajete to dobře, po tady tom dvou. 3, 2, 1. Je to těžké, zkuste se vyhybat tady tomu. Ty quackingy potom v té třetí fázi musíte dávat devky vlastní, jo?
To strašně bolí všechno dohromady. Nemusím ani chodit v sobě, ne? To je místo roz. No, nevím, v těch last fázi bych se na to vysral. No, jak to potom dopadne? Já nevím. Jako nevím. Na těch 60 se ještě určitě stakneme. Proto. Dá ještě jedny nebo nedá? Jo, dá. Tam ty zmiznou, ale ne? No, nevím. Kde poté tom bude stát, až se sem dostanete? Jo, můžete sem, tak pojďte na... Quacking určitě. Jo. Jdem. Pozor na to. To posunu ještě kousek. Pozor dátka, jo? Ještě v trapě. Quaking za pět bude. Rozestupy. Jo, rozestupy. Budu hrát asi na tady té straně, nebo? Já nevím prostě teď. Děkuji. Musím, ano. Si jenom stojí tak ty zdi spíš, aby vás to nehodilo do toho backu a pak se vrátíme. Jo. Já se vrátím. Jo, teď jdu. Devky. 30%, jo. Ale potky a tak. Být timerem. Další musí být vlastní devky, jo. Za dva peking. Ok, jdeme si rozestupy. A teď tu musím pět zpátky, budem to zahrávat. To se zkusit zahrát. Jdeme tam na rohu, kde je ryba, jo? Pojďte náhodou, kde je ryba. Dobrý. Dátka. Bude quacking za chvilinku. Bom. Pěkný. Můžeme projít rovnou. Most? Jo. Vole, zasraný textury, zase. Jo, či dead. To se nepotřeboval, no. Nebo máte cooldowny teď? Mám, no. Okay, to jsem zrovna nechtěl slyšet. Poček na ten most, na to je docela dobré, jako. No. Dobrý to bude, já to prostě kajtovat sám. Ready. Budeš potřebovat grip? Asi jo, že? Jo, pojď mi gripnout. Přemýšlím, no asi, jako musím tak spěchat. Dejte si tam marky na jaké by svoje marky nebude tak nebude. Kikuju křipník. Jo, to... Kikujte. Kdo má z grip za chvilinku. Z toho než byl, jo? Kiknul jsem lepku, jo? Někdo musí kiknout toho druhého teď. Ok, on kásí znovu, what? Tak jako křížek. Tak a je tu? Bending. Kasti. Má se nás. Kliknu toho vzadu ještě. Tak. Tak gripnu. No to už mám nic. Za 2 sekundy se střel. Release. Silenci jsou OP. Stan. Není moc prostoru, máme roku jakoby, no. Je tady ty blind rage, ty vole. Je to insane, no. Ty zajebolo, co? No, to není problém. Jako zamilíkaj to na hovno. Ale když jde dva naraz, já se střelím jeden, ale druhý už nemám.
Bereš ten pack? No jasně. Někdo kikněte, já jsem pro kik. Já kiknu. Dost. Kiknu tohle. Spark další. OK, tak jist má tak. A tohle je špatný. Bindy. Pomalej vodník, víš, to je ten problém. Dobrý, dobrý, dobrý. 15. Vytvrdím. Máme stůl na ty kretény? Teď jsem. Jedno musím dát. Já jsem totiž nechtěl dostat rektáž v tom stunu, víš? Neutrálky teď, ne? Nebo? No, neutrálky s velkým, neutrálky s velkým, jo, jo, jo. Budu muset bublinu na staky, ale. Na toho. Jo, jo, jo. Těch staků ne, Bludvík je tady. Bacha na Bludvík. Dobrý, nemají stejně alpy. Nebude bariéra teda na první redování, jo, na tom bossovi, takže... Nemusím ani jako. No, možná bude. Dvě minuty, no možná jo. Možná jo, no, okej, okej, okay, okay, okay. Máš pravdu, zapomněl, že to ještě je Ludvice. Tady to můžeme Ludvíka, jo, budu kajet teda tak o život, takže... Ještě mi na začátku to nech, chvilku. Jedno. Jo, jo. To zase nedopadne jak minule, jo. Já vím, já. Či myslíš to, jak jsi odletěl, nebo jak já odletěl? No, jak jsi umřel, zabili jsme to bez... Jo, tohle, no to je blbý, no. Přesně kvůli tady tomu mám Blood Drinker. Je to tak. Jo, to jsem totiž dostal, ale... Želvou, že jo? Jsem odletěl, mě zabil ve vzduchu, jasný, jasný, jasný. To nebylo protože... Krun ještě nahodil, že jo, na mečky. Aha. Všičku není úplně blbej ten mob. Jsi dal takový poloviční death from above, jako no. Zvlítil, už nespadl. Jediný problém je v tom kajtování, znovu se opakuju, že nejsou bonšildy. Jestli mě jednou dohoní, tak je konec. A na 8 jedničce ještě větší konec. No. Tam hrajem. Jakože sorry, že jsem vás splashil, ale... Já se healnu. Okay. Nechávám devky už na toho bossa, jo, takže... Jsem měl milici vždycky mluvila tanku. Abychom neslyšeli nic jiného. To je docela nudě tohle na rovinu. No a to si jo. Tohle, co tohle, co teď, co teď, co teď? To on shield je na bossa. Vlastně teď jdem pack, že jo? Mhm. Jo. Trolla bude potřeba distract. Takovou lepku. Přižigám. Tam. No. Po metalizí k bossovi, no? Jo, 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 jo. Pokikujme. Křížek, no. No, agro. Pozor. Mám grip. Kikni vzadu, kikni lepku, prosím tě. Někdo kikně ta lepku. Není. Nemám jako. Dele. Jak jsem říkal. Dobře, ale potřebujeme tu mobku o tom tady dostat. Už jsem to prostě nechtěl měnit.
No tak ale potom seš, potom seš kokot, jo, protože to nás mohlo stát jako klíč. Jenom stačilo kiknout prostě druhýho. Já na něj neměl range. A gripoval jsem toho prvního, takže bohužel. Bublina bude. Je. Hlavně na safe. Ale v ty bublině to můžete udělat, to jako je. Jo, jo, to jo. Jako dejte si vlastní devku klidně. No jako nemám, tak jasně. Jo, nic. A po případě, pokud vás to bude zabije, tak utečete, no. Druhá věc. Máme 4 combat resy. Můžu? 3, 2, 1. Začala otáčet kamera dokola. Půl je blízko. Já to potáhnu. Tady tam bude ta bariérka, jo, za 5 sekund. Bariéra. Ne, díky. Pozor na čas. Nechce se třeba bugnout? Jak by bylo? Mohl by. Co dělal bez ta dotka na tobě, Alrichu? Trošku mám šíp. Damáš. Ale jako když to srovnám s mobkou v King's Restu, tak docela malej. Jo. To tady to bude charge, nezapomeň, charge, nestát mezi žralokem a... Bosem. Druhý žralok. Pozor, Merku, ty je dobrá pejna, ale to podle mě si špatně zvolil místo kam běžet. Neměl speed, on běžel na mílíčka, že? Bufe, pozor, jen to na tobě. Pohodě, upokoj tu. Retarda. Bude skákat, potom nestojíte mezi žralokem bossa. Neměl na výběr, musel. Kladivo na Sparkovi. Druhý potky. Ne tornádo. Můžu převzít, by the way, kdybyste někdo potřebovali. Stačí říct. Šelku. Na milí. Beru. Dobrá, jsem tak akorát jeden hit a charge. Nevím, jestli to bylo furt. Ty on se otočil, sorry. Máš painu? Nemá. OK, neprostým to zjevně, s Blurem of Dark. Dobrá, pozor, gofe, pozor, gofe. Jde, to hrá, ne? No, kurány, kurva. Kovy a Verichu. Dvoje smrt, no? Ani neví, je tu 20, jakoby King's Rest, no. Jakoby jdeme v lepanových šlépějích. Teda ten tempo si jo. Ten tempo byl škoda, ale jako šli jsme do toho s tím riskem. Mohli asi vyhodit klíče, co? Jakože asi jsme debílko.